Na multižánrovém Kremlfestu v Závišicích se v sobotu 13. června letos představilo 9 kapel. A také v tomto roce se dalo konstatovat, že většina muzikantů i diváků byla z Kopřivnice. Cizinec by mohl hledat za názvem festivalu spojitost s Moskvou. Domácí ale přesně vědí, že název je odvozen od prostoru, ve kterém se koná. Již po třikrát se zahrada za restaurací Kreml proměnila ve festivalový areál. Za jeho realizací stojí obec Závišice, Lešek Jarolím, Bohdana Jarolímová a Aleš Adrníček s 20 členým kolektivem pomocníků. Program přehlídky je každý rok stejný. Prostor dostávají amatérské, především domácí kapely. Nejprve se představila dětská kapela Ogaba. Následovalo country v podání Kondorů, rock folkové trio Dech a Vzdech, z Friedlandu dorazila Alternativa, Eko Agropunk nabídli zahrádkáři, po nich se představili přespolní Quattrobugy z Nového Jičína a domácí Challenge. Večer při příchodu bouře uzavřel ostravský Public Relation. Kapely se střídali po 45 minutách a přestávky byly vyplněny povídáním o kapelách a tombolu. Vše probíhalo v poklidné rodinné atmosféře. Děti si měly kde hrát a jak malí, tak velcí zájemci využili z výtvarného koutku malování na obličej. Dorazilo celkem zhruba 400 posluchačů. Nejsilnější fanklub se zajistila kapela Zahrádkáři, kteří se odměnili vlastním autorským repertoárem. V rámci svého vystoupení také věnovali píseň Josefu Jaloškovi. Příklady táhnou. Přesně to se dá konstatovat v případě první akce, kterou připravila Štramberská radnice pro své školáky. Po vzoru Nového Jičína se rozhodli ocenit úspěšné školáky. Starosta Plandorf v úterý předal diplomy a dárky 12 dětem, které vzorně reprezentují město ve velkých soutěžích. Štramberská obřadní síň byla svědkem prvního ocenění žáků se všemi oficialitami i drobným občerstvením. V průběhu slavnostního ceremoniálu byli žáci oceněni ve dvou kategoriích. Za významné úspěchy ve vědomostních olympiádách, sportovních a uměleckých soutěžích a také za dlouhodobé dosahování výborných výsledků ve vzdělávání či za vykonání jinak významného činu pro školu či obec. Starosta každému z nich poděkoval. Za výbornou reprezentaci školy ceny převzali Michaela Kulářová, Kristýna Sosíková, Martin Mikunda, Jan Bražina, Družstvo vybíjené mladších dívek, Družstvo halové kopané mladších chlapců a Družstvo starších florbalistek. Čestná uznání za výborné studijní výsledky převzali žáci končícího 9. ročníku Marek Mikuš, Matěj Slíva, Karolína Matarová, Adéla Rilková a dále také Tadeáš Pešac 8A za propagaci školy a práci v ekotýmu.